Jdeme na procházku, jdeme se podívat na ostrůvek. Jenom tak relax. Je pěkně, mlha už opadává. A tady po cestě jsme našli mrtvou srnku. Ale že by někdo srazil tady na polňačce, to je takový zvláštní. Divný, no. Chudák. Se tady očistím o šutry. Tímhle taková bambule. Dobré, dobré. Půjdem na dřevo, uděláme ohýnek, vysušíme boty a uděláme papu. Ty to počasí snad žádný počasí dobrý není, ty vole. Poslední dobou, veď, to jsem dal. Ohýnek nám už hoří, už nebude zima. My máme připravenou baštu. Špekáčky Belzebub. Jsou ještě... Jsou ještě trošku zmražený a oni povolí za chvilku. A než povolí, tak si dáme tady risotto express menu. Ta mlha je hnus teda. Tak máme risotto, vypadá docela pěkně, vypadá, že tam je i dost masa. No. Tak uvidíme, jaká bude chuť. Mně teda chutná, je to dobrý, hej, co ty na tom? Je to. Hej, dá se. Když se nám dělají špekáčky Belzebub. Jako zákusek.